Byzantský katolický patriarchát se v této historické chvíli obrací na všechny křesťany Spojených států amerických. At this historic moment, the Byzantine Catholic Patriarchate makes an appeal to all Christians of the United States. Spojené státy se prezentují jako křesťanské a přesto negativně ovlivňují ostatní národy. The United States presents itself as a Christian state, and yet it negatively influences other nations. Letos prezident Obama za prioritu zahraniční politiky vyhlásil prosazování ideologie homosexualismu. This year, President Obama has elevated promotion of homosexuality as a foreign policy priority. Každý křesťan ví, že Bible homosexualitu nazývá hříchem a ohavností. Every Christian knows that the Bible calls homosexuality a sin and an abomination. Za tento hřích byli obyvatelé Sodomy odstrašujícím způsobem potrestáni. The inhabitants of Sodom were punished for this sin, which was to serve as a warning. Tento trest je v Bibli dán jako precedent pro všechny národy a všechna časová období. This punishment is set as a precedent in the Bible for all nations and all times. Připomínáme, že homosexualismus jako ideologie ničí v koření nejen všechny křesťanské, ale i všechny přirozené morální hodnoty. Let us remind that homosexuality as an ideology destroys at the root not only all Christian, but even natural moral values. Prezident Obama dále vyhlásil už konkrétní termín čipizace, a to do 23. března 2013. President Obama has also already fixed the term of chip implantation by March 23, 2013. Čip obsahuje číslo apokalyptické šelmy 666. The microchip contains the number of the apocalyptic beast 666. Má být dán na ruku či na jiné místo těla. It shall be implanted in the hand or another part of the body. Boží slovo jasně říká, že ten, kdo přijme číp, bude mít zdravotní potíže a co je ještě horší, po smrti ho čeká ohnivé jezero. God's word says clearly that those who will receive the chip will suffer from health problems and, what is worse, they will have their part in the lake which burns with fire and brimstone. Zjevení 14:9-10. Revelation chapter 14 verses 9 and 10. Byzantský katolický patriarchát dne 25. srpna roku 2010 zveřejnil, že prezident Obama na sebe stáhl boží prokletí anatemu dle Galatianům 1:8-9. On August 25, 2010, the Byzantine Catholic Patriarchate made public that President Obama has brought on himself an anathema, God's curse, according to Galatians chapter 1, verses 8 and 9. Toto prokletí na sebe stáhne i každý, kdo tohoto prezidenta bude znovu volit. All who will vote for this president will bring down this curse upon themselves. Vážení křesťané Spojených států amerických, s bolestí konstatujeme, že na katolickou hierarchii pro hereze a synkretismus rovněž dopadla boží anatema dle Galatianům 1:8-9.
Dear Christians of the United States, we have to state with pain that by reason of heresies and syncretism, the Catholic hierarchy has likewise fallen under God's cause, anathema, according to Galatians chapter 1, verses 8 and 9. Jediným pravdivým řešením je obrácení a pokání. The only solution is true conversion and repentance. Ježíš říká, jestliže nebudete činit pokání, všichni podobně zahynete. Jesus says, unless you repent, you will all likewise perish. Lukáš 13:3. Gospel of Luke chapter 13 verse 3. Rovněž Boží anatema dopadla i na některé nekatolické církve, které přijali hereze a legalizovali homosexualitu. God's anathema has also fallen on some non-Catholic churches which had adopted heresies and legalized homosexuality. Jedinou cestou záchrany i pro ně je pokání. The only way of salvation for them too is repentance. Pokud ho odmítnou, v hodině smrti budou věčně zavrženi. If they refuse to repent, in the hour of death, they will be eternally condemned. Byzantský katolický patriarchát tímto vybízí všechny upřímné křesťany Spojených států amerických, aby nevolili takového prezidenta, který popírá základní pravdy Bible. The Byzantine Catholic Patriarchate hereby calls on all Christians in the United States not to vote for such president who denies the basic truths of the Bible. Zároveň ale vybízí, aby před Bohem v dané situaci hledali řešení. However, at the same time, the Patriarchate calls on the US Christians to make their choice before God's face. Osobnost, která je vyzkoušená v boji proti herezím a amorálnosti, ať je vybrána a postavena jako mimořádný kandidát na prezidenta pro všechny upřímné křesťany Spojených států. Choose a personality that has been proven in the fight against heresies and immorality as an extraordinary candidate for the presidency for all sincere Christians in the United States. Může to být laik, anebo i pastor. He may be a layman or a pastor. Ať ve všech chrámech a modlitebnách jsou všichni křesťané vybízení, aby volili tohoto jediného mimořádně vybraného kandidáta. Call upon all Christians in all churches and prayer houses to vote in favor of this one extraordinary candidate. Dále byzantský katolický patriarchát v autoritě všemohoucího Boha vybízí každého amerického křesťana. Furthermore, the Byzantine Catholic Patriarchate, in the authority of Almighty God, appeals to every US Christian. Dej Bohu slib na jeden rok, že budeš denně jednu hodinu komunikovat s Bohem v osobní modlitbě. Make a promise to God to communicate with him 1 hour daily in a personal prayer for a period of 1 year. Bůh pak zachrání Ameriku před nastávající katastrofou. God will then save America from the forthcoming disaster.